Dobrý den, vážení diváci. Oznamujeme vám, že tajemník Městského úřadu v Tachově vyhlašuje opakovaně výběrové řízení na obsazení místa úředníka nebo úřednice odboru sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu. Náplní práce je zajišťování agendy veřejného opatrovníka, sociálního pracovníka a vedení spisové služby. Jedním z kvalifikačních požadavků je splnění způsobilosti k výkonu povolání sociálního pracovníka dle paragrafu 110 zákona číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách a také všeobecný přehled o zákonech ve vztahu k náplni činnosti. Předpokládaný den nástupu je 1. září, případně dle dohody. Písemné přihlášky můžete zasílat nejpozději do 15. července do 12 hodin. Pokud vás výběrové řízení zaujalo, naleznete jej v úplném znění na webových stránkách města, záložce aktuální dění a také na úřední desce Městského úřadu. To je pro dnešní vysílání vše, děkuji za pozornost a přeji vám krásné prázdniny a krásnou dovolenou.